Lidi, já jsem Erozačka a vítejte u mého nového videa. Dneska to bude takový mini vlog. Já jsem ještě v pyžamu, jo, to prosím neřešte. A dneska mám v plánu akorát si uklidit pokoj, protože tady je fakt hrozný. A můžeme jít asi rovnou na to. Já sobě si vezmu tady tohle tričko a tady tyhle kraťasy, takže se jdem se jdu převlíknout. Tak jo, jdu se učesat vlasy. Tak jo, mám posnídání a teď si jdu vyčistit zuby, takže tak. Tak jo, mám tady tu pastu, jinou pastu nemám. A takže tak. Tak jo, jdu se dát pastu. Tak jo, vyčistěno. Tak jo, a teďka jdu uklidit pokoj, protože ne, já vám to radši ani nebudu ukazovat, protože to je prostě úplně hrozný. Takže se vám ozvu, až budu mít tak nějak uklizeno, nebo prostě až budu uklízet a tak, víte co, prostě chápete. Ale víte, co je nejdivnější, že já prostě ani nevím, jak jsem ten bordel udělala. No, takže tady mám nějaký sbírku nějakých šutrů, nebo kamenů, to je jedno, a teď já to jdu uklidit. Halo. Tak jo, tady mám nějaký fidget, to je bráchovo, já nevím. Tak, tady mám nějaký fidget toys a to si je někam dát, protože já fakt nevím kam. Tady tu malou krabičku jsem se rozhodla dát takhle sem. To se rozdělalo, že jo, super. Tak jo, fidget toys bychom měli, to jsem dala tam zatím. A jo, tady mám svoji aktovku, no to je jedno. Teď jdem sem. Já nevím, co s tím mám udělat, jako. Asi to zase někam dám, jako vždycky, že? Tady jsou prosím, myslím, že bráchovy výkresy. Jo, to jsou bráchovy. Tak ty nevím, kam mám dát. Nápad, že vám ukážu všechny věci. No, prostě vám ukážu všechny věci, co jsme našli s detektorem kovu, protože jsme asi před nějakou dobou jsme prostě hledali detektorem kovu a našli jsme tam nějaké věci, takže bych vám to mohla ukázat. Takže jako první tady máme nějaký jako hřebíky, nebo ne, prostě nějaký hřebíky. Počkejte, já se podívám, jestli to bude líp vidět. No, prostě takovýhle nějaký hřebíky, že jo. A prostě hrozně moc tady těchto věcí, mám tady nějakou něco. A tady máme ještě takhle měďák, takže což je super. Nevím, proč je tady to v pytlíku, ale tak podívám se do toho, protože... Jo, jasně, jo, to jsme jednou prostě hledali detektorem. A prostě jsme tam taky něco našli a našli jsme tam tady tu velkou věc. Jo, protože to ještě není očištěný, protože jsme líní. A prostě tak... aby jsem tady nerobila... jak se to jmenuje? Jo, zem. No a protože tady mám taky nějaký věci, takže to asi rovnou můžeme přemístit. Já vím, že vás to možná asi vůbec nezajímá, ale jo, tady to je taky dobrý. No tak víte co, mě to zajímá, tak to je hlavní. Ne, kecám. Tak jo, hotovo. Ups. No, takhle počkejte. Dala jsem tam nějaký pytlíky ještě, aby vlastně, aby se to nějak nepoškodilo. Takže tak, ale ono se to stejně bez tak poškodí, takže víte co, tak ví blbý. Tady to bychom měli, nic tady není, akorát ta brachová ponožka, tam musím vyhodit potom do prádla. Takže tak. Jo a prosím neřešte, že tady je taková špína, já to pak uklidím nebo prostě to zametu a umyju a prostě chápete. Dobře, teďka jdeme na plišáky. Rozhodla jsem se,
že všechny vysypu si do postele a bráchovi do postele. A jo, prosím, to nehřešte. A tady ty koše, můžete mi napsat do komentářů, nebo jestli je zapnu, ještě nevím. Můžete mi napsat do komentářů, kdo má ještě z vás tady ty koše, protože podle mě je měl úplně každý, když byl malej a nám jako, jak si zůstali. No, takže mi můžete napsat. A jdu teda vyhazovat plíšáky, tyjo, to bude boží. Počkej, to nějak nefunguje. Ups. Super. Jo, a prosím vás, neptejte se mě, kde jsem to všechno sehnala, protože já to vlastně taky nevím. Jo, takže jenom, abyste věděli. A teď jdeme zašlápnout koš a bude to asi lepší z tady té strany. Dobře, tak na to budu potřebovat dvě ruce a dvě nohy. Dobrý, nakonec jsem k tomu potřebovala jen dvě ruce. A teď jdem na bráchovy plišáky. To ať se pak nějak uklidí. Jo, to už není moje věc. Tak jo, mám složený oba koše a teď jdu jedat asi pod skříň. Takže jdem na to. Abych je pak ještě vytáhla. Dobrý, teď si jdu tady poklidit šlajch věci. Jo, to mám tady. Neřešte to, prosím. Jo, děkuju. A teď to dáme na skříň, teda na knihovnu, na tamtu, jo? To prosím neřešte. Jo, a prosím neřešte, že tam je jak se to jmenuje? Jo, větrák, takže prosím neřešte, že tam je větrák, jo? Já jsem ho tam prostě dala. Tak jo, tady tu stranu pokoje máme, jaksi. Ještě tamhle, ale... To já se fakt stydím za to, jaký tady mám bordel, kámo. No, takže... Jo, ještě se musím uslat, to je taky nutnost. Takže tak. Tak jo, tady mám sneky, teda šneka. A tady mám pavouka. Pomoc. Když ho nevidíte, já vám ho přiblížím. Už ho musíte vidět. Fuj. Já na to koukat nebudu. Ble. Tak jo, mám uklizeno. Jej. To je hnedka lepší pohled tady na to, protože to bylo hrozný prostě. A teď akorát je tady brutálně moc špíny, takže tady budu muset ještě uklidit, nebo... Prostě někdo tady prostě vysaje a tak, víte co. Tak jo, jdem zametat, jej. Koukejte, kolik jsem toho nametla. Úplně brutálně moc. Kámo. Halo. Dobrý, tak místnost bychom měli a teď akorát... Jo, ten stůl. Tak jo. Jdem na to. Tak jo, stůl už mám hotovej taky. Teda... to je všechno a nevím, teďka asi budu, já nevím, co budu teďka dělat. Asi budu chillovat, takže jo, tady. Já vám hned ohodnotím, jaký to je. Takže dám vám jednu radu. Nikdy nelezte na plyšácích, protože by vás z toho bolely záda. Jo, takže, takže tak. Luka. Čokokau. Jo, moje angličtina není nejlepší, spíš nejhorší, ale to je jedno. Hrát. Jej. Tak jo, lidi, mám po obědě a já nevím, co teďka asi půjdu se odpočívat, protože jsem jako docela přejezená. To jen tak, abyste věděli a... Pardon, já nevím, pak se vám ještě ozvu, no teda určitě, takže ale zatím se mějte a čau. Takže lidi, teďka půjdeme někam ven a já mám málo procent, takže nebudu vám moc nic točit, ale až přijdem, tak se vám zase ozvu, takže tak. Takže už jsme přišli z procházky. Je tam celkem hezky, takže tak. A teď já nevím, co budu dělat. Jo, jdeme si dát melon, takže to vám taky natočím, jej. Že už máme melon, mňam. A tenhle je hrozně sladký, takže nevím vůbec, kde jsme ho sehnali, takže
Nice. A je mega dobrý, jo? Takže doporučuji melon. Takže už tady mám večeři. Jo, mám hodně dobrou večeři. A takže tak, tamhle mám pití, takže je. No, to je jedno. A takže tak. Tak jo, a tady to by byl konec dnešního vlogu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like, odběr a mějte se krásně a ahoj.